Vážení cestující, osobní vlak číslo 7210 společnosti České dráhy ve směru Planá u Mariánských Lázní, pravidelný odjezd ve 12 hodin 15 minut, odjede z první koleje vpravo od staniční budovy. Vážení cestující, na první koleji vpravo od staniční budovy ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7210 společnosti České dráhy ve směru Planá u Mariánských Lázní. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 15 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7417 společnosti České dráhy ze směru do Vašice město, pravidelný příjezd ve 12 hodin 32 minuty přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Praze hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 35 minut. Osobní vlak číslo 7417 společnosti České dráhy ve směru Praze hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 35 minut, odjede ze třetí koleje před staniční budovou. Na třetí koleji před staniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7417 společnosti České dráhy ve směru Praze hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 35 minut. Vlaku připravený odjezd. Pozor! Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Opakuji. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Pozor. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Opakuji. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Pozor. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Opakuji. Na první koleji před staniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Osobní vlak číslo 7419 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut odjede ze čtvrté koleje před staniční budovou. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7205 společnosti České dráhy ze směru Planá u Mariánských Lázní, pravidelný příjezd ve 13 hodin 21 minutu přijede na první kolej vpravo od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7205 společnosti České dráhy ze směru Planá u Mariánských Lázní přijíždí na první kolej vpravo od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7419 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut, odjede ze čtvrté koleje před staniční budovou. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7412 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží,
Pravidelný příjezd ve 13 hodin 25 minut přijede na třetí kolej předstaniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Domažlice město, pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut. Na čtvrté koleji předstaniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7419 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7412 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Domažlice město, přijíždí na třetí kolej předstaniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Vážení cestující, na třetí koleji předstaniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7412 společnosti České dráhy ve směru Domažlice město, pravidelný odjezd ve 13 hodin 26 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Pozor! Na první koleji předstaniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Opakuji. Na první koleji předstaniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Pozor. Na první koleji předstaniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Opakuji. Na první koleji předstaniční budovou se bude posunovat. Nevstupujte do kolejiště. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17550 společnosti České dráhy ze směru Klatovy, pravidelný příjezd ve 13 hodin 38 minut přijede na první kolej před staniční budovou. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17550 společnosti České dráhy ze směru Klatovy přijíždí na první koleji před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, Mezistátní expres číslo 357 Západní expres společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof, pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijede na druhou kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Werte Fahrgäste, wir bitten Sie im eigenen Interesse die Gleise nicht zu überqueren. Auf das zweite Gleis vor dem Bahnhofsgebäude kommt der Expresszug Nummer 357, Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus München Hauptbahnhof an. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Plzeň hlavní nádraží und Praha hlavní nádraží. Plánmäßige Abfahrt um 14.01 Minute. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Mezistátní expres číslo 356 Západní expres společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Werte Fahrgäste,
Wir bitten Sie im eigenen Interesse, die Gleise nicht zu überqueren. Auf das dritte Gleis vor dem Bahnhofsgebäude kommt der Expresszug Nummer 356 Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus Praha Hlavní nádraží an. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Minuten. Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Stanice Domažlice. Mezistátní expres číslo 357 Západní expres společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijel na druhou kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Station Domažlice. Auf das zweite Gleis vor dem Bahnhofsgebäude ist der Expresszug Nummer 357 Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus München Hauptbahnhof angekommen. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Plzeň Hlavní nádraží und Praha Hlavní nádraží. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Stanice Domažlice. Mezistátní expres číslo 356 Západní expres společnosti České dráhy ze směru Praha Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 59 minut přijel na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Station Domažlice. Auf das dritte Gleis vor dem Bahnhofsgebäude ist der Expresszug Nummer 356 Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus Praha Hlavní nádraží angekommen. Planmäßige Ankunft um 13.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof. Planmäßige Abfahrt um 14.01 Uhr. Na třetí koleji před staniční budovou ukončete nástup do mezistátního expresu číslo 356 Západní expres společnosti České dráhy ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem Gleis Nummer 3 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den Expresszug Nummer 356 Západní Express nach München Hauptbahnhof ein. Der Zug ist abfahrtbereit. Na druhé koleji před staniční budovou ukončete nástup do mezistátního expresu číslo 357 Západní expres společnosti České dráhy ve směru Plzeň Hlavní nádraží a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 1 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem Gleis Nummer 2 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den Express Nummer 357 Západní Express nach Plzeň Hlavní nádraží, Praha Hlavní nádraží, der Zug ist abfahrtbereit. Osobní vlak číslo 7212 společnosti České dráhy ve směru Planá u Mariánských lázní. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 15 minut odjede z první koleje vpravo od staniční budovy. Osobní vlak číslo 17555 společnosti České dráhy ve směru Klatovy. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 15 minut odjede ze druhé koleje vpravo od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7421 společnosti České dráhy ze směru Domažlice město pravidelný příjezd ve 14 hodin 32 minuty přijede na čtvrtou kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 35 minut. Osobní vlak číslem 7421 společnosti České dráhy ze směru Domažlice město, který dále pokračuje ve směru Plzeň Hlavní nádraží, přijíždí na čtvrtou kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.
vážení cestující, na čtvrté koleji před staniční budovou ukončíte nástup do osobního vlaku číslem 7421 společnosti České dráhy ve směru Plzeň Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14:35. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby připojili v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 7414 společnosti České dráhy ze směru Plzeň Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd do 14:34 přijede na třetí koleji před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Domažlice Bystro. Pravidelný odjezd do 14:35. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7414 společnosti České dráhy ze směru Bezesklavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Domažlice Město, přijíždí na třetí kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7207 společnosti České dráhy ze směru Praha u Mariánských Lázní přijíždí na první kolej vpravo od staniční budovy. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17552 společnosti České dráhy ze směru Klatovy, pravidelný příjezd 15:25 přijede na první kolej před staniční budovou. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7226 společnosti České dráhy ve směru Bělá nad Radbuzou, pravidelný odjezd 15:30 bude přistaven na první kolej před staniční budovou. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17552 společnosti České dráhy ze směru Klatov přijíždí na první kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7416 společnosti České dráhy ze směru Plzeň Hlavní nádraží, pravidelný příjezd 15:28 přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 7226 společnosti České dráhy ve směru Bělá nad Radbuzou, pravidelný odjezd 15:30, odjede z první koleje před staniční budovou. Na čtvrté koleji před staniční budovou ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 7423 společnosti České dráhy ve směru Plzeň Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15:28. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7416 společnosti České dráhy ze směru Plzeň Hlavní nádraží přijíždí na třetí kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Na
Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, Mezistátní expres číslo 359, Západní expres společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof, pravidelný příjezd v 15 hodin 59 minut přijede na druhou kolej před staniční budovou. Vlak dál pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 1 minutu. Werte Fahrgäste, wir bitten Sie im eigenen Interesse die Gleise nicht zu überqueren. Auf das zweite Gleis vor dem Bahnhofsgebäude kommt der Expresszug Nummer 359, Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus München Hauptbahnhof an. Planmäßige Ankunft um 15.59 Uhr. Der Zug fährt weiter nach Plzeň hlavní nádraží und Praha hlavní nádraží. Planmäßige Abfahrt um 16.01 Uhr. Vážení cestující, Mezistátní expres číslo 359, Západní expres společnosti České dráhy ze směru München Hauptbahnhof, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí na druhou kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou přijíždí vlak. Západní expres, jak je Delta České dráhy, aus München Hauptbahnhof. Der Zug fährt weiter nach Praha hlavní nádraží, bahnmäßige Abfahrt um 16.01 Uhr. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Vážení cestující, na druhé koleji před staniční budovou ukončete nástup do Mezistátního expresu číslo 359 Západní expres společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 1 minutu. Vlak je připraven k odjezdu. Werte Fahrgäste, auf dem Gleis Nummer 2 vor dem Bahnhofsgebäude steigen Sie in den Expresszug Nummer 359, Západní Express nach Plzeň hlavní nádraží und Praha hlavní nádraží ein. Der Zug ist abfahrtbereit. Vážení cestující, Mezistátní číslo 354, Západní Express společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof, přijíždí na třetí kolej před staniční budovou. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Werte Fahrgäste, kommt der Expresszug Nummer 354, Západní Express der Gesellschaft České dráhy aus Praha hlavní nádraží.
Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof. Bahnmäßige Abfahrt um 16 Uhr eine Minute. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Stanice Domažlice. Mezistátní expres číslo 354, západní expres společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 15 hodin 59 minut přijel na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 16 hodin 1 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Station Domažlice. Auf das dritte Gleis vor dem Bahnhofsgebäude ist der Expresszug Nummer 354, západní Express der Gesellschaft České dráhy aus Praha hlavní nádraží angekommen. Der Zug fährt weiter nach München Hauptbahnhof. Bahnmäßige Abfahrt um 16 Uhr eine Minute. Der Zug ist abfahrtbereit. Osobní vlak číslo 7230 společnosti České dráhy ve směru Bělá nad Radbuzou. Pravidelný odjezd 16 hodin 15 minut. Odjede z první koleje vpravo od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 17556 společnosti České dráhy ze směru Janovice nad Vltavou, pravidelný příjezd 16 hodin 33 minuty přijede na druhou kolej před staniční budovou. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 7427 společnosti České dráhy ze směru Domažlice město, pravidelný příjezd 16 hodin 35 minut, přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7418 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 36 minut, přijede na třetí kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Domažlice město, pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Osobní vlak číslo 17559 společnosti České dráhy ve směru Klatovy, pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut, odjede ze druhé koleje před staniční budovou. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7427 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut, odjede ze třetí koleje před staniční budovou. Na třetí koleji před staniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7427 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Domažlice. Osobní vlak číslo 7418 společnosti České dráhy ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 36 minut přijel na čtvrtou kolej před staniční budovou. Vlak dále pokračuje ve směru Domažlice město. Pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Vážení cestující,
Na čtvrté koleji před staniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 7418 společnosti České dráhy ve směru Domažlice město. Pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 17559 společnosti České dráhy ve směru Klatovy. Pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Odjede ze druhé koleje před staniční budovou. Na druhé koleji před staniční budovou ukončete nástup do osobního vlaku číslo 17559 společnosti České dráhy ve směru Klatovy. Pravidelný odjezd 16 hodin 38 minut. Vlak je připraven k odjezdu.